Pokračování tématu, když obrana spustí další kolo. Druhá část. Obrana jako zátěž. Snaha bránit se začne být vnímána jako komplikace. Jako něco, co zdržuje, zatěžuje systém nebo eskaluje situaci. Místo řešení problému se řeší fakt, že někdo problém pojmenoval. Otázky jsou chápány jako útok, trvání na vysvětlení jako neochota se přizpůsobit a vytrvalost jako důkaz, že dotyčný nezapadá. Role se tím definitivně obracejí. Formálně je všechno v pořádku. Procesy běží, lhůty existují, odpovědnost je rozdělená. Prakticky se ale odpovědnost ztrácí. Každý článek řetězce má důvod, proč nemůže jednat právě teď. A tak se obrana rozplývá mezi formulacemi, odkazy na jiné oddělení a sliby budoucího řešení. Čím víc se člověk snaží držet pravidel, tím víc zjišťuje, že pravidla nejsou zárukou spravedlnosti. Druhý zlom přichází ve chvíli, kdy je jasné, že obrana už není vnímána jako legitimní. Není to proto, že by byla neoprávněná, ale proto, že narušuje klid systému. Neřeší se, zda má pravdu. Řeší se, že se nevzdal. A právě tehdy se z individuálního příběhu stává něco víc. Nejde už jen o pracovní vztah ani o konkrétní spor. Jde o střet s mechanismem, který nemá tvář, ale má sílu. Zůstává únava. Zůstává pocit izolace. A zůstává otázka, kterou si klade čím dál víc lidí. Co se stane, když se proti tomu všemu postavím?